Mitchell, our situation is this. 2 days ago, we lost an RC-12 spy plane down in Nicaragua. It was carrying Guardrail 9, a multifunction Black Ops communications asset. Yesterday, Nicaraguan rebels made contact with a paramilitary group here in Mexico City. We now have SFC Joe Ramirez on the ground. He has confirmed a deal is taking place. You must retrieve the package and get it back to the extraction point. This Black Hawk will be on standby for support and extraction. To repeat, objective one is reach Ramirez's position. Understood. Reach Ramirez's position. Got it, bud. Let's do it. Excellent. Good to have you aboard, Scott. You are now weapons free. Stand by for incoming video. Patching in. Which highlights today's events. The U.S. President has joined the Canadian Prime Minister and the Mexican President in Mexico City to sign NASJA, the North American Joint Security Agreement. A historic new policy designed to share the policing responsibilities along the borders of these three countries and to hopefully curtail the illegal immigration and movement of drugs, weapons, and terrorists in the hemisphere. As part of this groundbreaking agreement, 50 U.S. tanks have been given to the Mexican Army and are now on display in Chapultepec in Mexico City. Je tam ještě jeden. Radku, sundáš toho za tím plutkem, já sundám toho druhýho. Jsi připravený? Jo. Dobře, takže na tři. Raz, dva, tři. Potvrzuju oba mrtví. Nevidím další cíle. Náměr, s tím to bude sranda. To je týpek je tamhle. Když ho nesundá ten první, tak ho minimálně vyplaší, takže snad mi vyběhne do mušky, takže... Malým. Kryu jist. Rozumím. To plivě nějak mý... Plivě nějak mý, než si pamatuju. What the fuck? Ok, tohle to není dobrý nápad. Poslední. Dobře, já... To bylo co? Neměli bychom tu způsobit nějaký velký ztráty na majetku, jo? Dobře, takže tohle to úplně nevyšlo, já se tu přesouvám, jsme ready, můžu se přesouvat? Ready. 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 Dobrý, jdu. Och, nerozhodnej, ale já se mu nedivím. Dobře. Tohle to je problém, nejradši bych si tu povolal nějaký airstrike, ale asi nepřipadá v úvahu. Vstal, nejde vstal. Se zvednu. Zase si lehnu. Ty já jenom vidí, jak se pohnu. Ne, jenom odsouval dozadu, teď se lehnu. Jinak vidím druhý kontakt. Rozumím. Pod ním víc na pravý straně ulice. Vstává. Rozumím, ale on zase hned zaleze, co vykouknu určitě. OK. Jedet. Já ho tady odsaď vůbec nevidím. Vypadá, dobrý, že... Svakně, zase... Dobrý, já tam zkusím hodit granát, jo? Jo. Dej mě. Je hned u těch schodů. Ví o nás. Lehnul tam na zem. Okej, takže na to nečekáš. Tady velmi zmateně, schoval se pod ten barák. Dobře, já se přesouvám kupředu k těm traverzám. Rozumím. Palba, jsem pod palbou. Dobrý, jedet. Rozumím, tady tam další. Ty vole. Dva kontakty tam vyběhly na rohu, oba dead. Přesouvám se k tobě. Dobrý, to byly ty zbylý dva. Pěkně jsme je tu postříleli, dobrá práce. Na místě. Aha, další kontakt. Přiblíží se teďka k tý dřev, skrz tu dřevěnou zítku, nebo ne, to je plechová. Sleduju ho. Dobře, sleduj směr. Dobrý. Prochází kolem ty zítky. Vyjde za tím trakem. Vidím ho. Věřím mu na nohy. Nohy. Je down. Výborně. Radku, jak jsi na tom ještě s tím granátometem, kolik do ní máš rán? 8. Dobře. Vyměníme se. A zkusíš jim tam pár poslat. Jo. Jo, dobrý. Changeuju pozici. Tady stejně není moc co krýt. Jo, vidím to.
No, já si trošku odstoupím. Dobře, výborně, jeden to přežil, když tak ještě jeden, jestli můžeš do toho samého místa. Šel přes. Ten šel přes, ty jsi totiž předtím trefil přímo tu nosnou konstrukci, ty střížky. Ne, přežil to, bohužel. Teďka, zkus ještě poslední, do těch krabic. Má vedle. Dobře, kašli na to, dobrý, šetří už munici. Mám ještě 4. OK, pane Nemáku, tu zůstanu na tom Nortu a to už nás nezajímá. Dobrý pánové, rychle nahoru, ivak. Máme nové rozkazy zjevně. Střecha clear, je tam naše čupa už stejně, takže všichni dovnitř. Pěš, pěš, pěš. Dovnitř, chlapi. Tyba. Jsem dovnitř. Dovnitř. Blbý vrtulníky jsou moc malý. Dovnitř. Dobrý, všichni jsme in. Drona jsme jim tu nechali na památku. Ten to zvládne. OK, teď uvidíme, co si pro nás připraví za ty nový rozkazy, kde je útok na ta rezidenta, co bude zajímavý. Já si koukám, vyměním tu vestu. Naštěstí to neprošlo. Jo, si rozhodně vem novou.